Já jsem na začátku vlastně zapomněl říct tu důležitou věc, kterou stejně všichni víte, totiž podtitul toho kolokvia nebo workshopu je v mezioborovém pohledu, a proto se teď přesuneme v dalším bloku od archeologie a literární vědy do religionisticko-historické sekce, kterou zahájí Lukáš Dvořáček z Ústavu filozofie a religionistiky na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Takže tím tomu předávám slovo. Tak dobrý den, děkuji za představení. Ten můj pohled bude, nebo ta moje přednáška, teda bude o společnosti centrální Evropy, to znamená, že můj primárně to nebude jako úplně religionistický pohled, ale spíš antropologický, což nevím, jestli takováhle perspektiva tady zazní ještě dneska od někoho jiného. Asi na rozdíl od mých předřečníků, jako za sebou ještě nemám žádnou práci, kterou bych publikoval, nebo něco, co bych, takže prezentuji jenom to, čemu se jako aktuálně věnuji v rámci studia religionistiky. Jak tady Jinda mluvil o tom pracovním stole, tak moje práce nebo i potom prezentace je takový hodně pracovní stůl, spíš než teda nějaký ucelená zpráva o nějakém výzkumu. Tak cílem mého bádání nebo snažení je rozšíření teda poznání kosmologie přes ta po světě. A to konkrétně jako co možná nejvíc nativní perspektivy, což je samozřejmě problematický, když nelze dělat jako antropologický výzkum těchto společenstev. Chápu to jako nějakou takovou metodologicky doplňující perspektivu k těm jako dobře zavedeným přístupům, které jsme tady slyšeli, jako je ten archeologický nebo nějaký, řekněme nějaký literárně historický, kdy se vychází primárně z písemných pramenů. A mojí snahou je teda přijít s takovým přístupem, který by vycházel z nějaký materiální a socioekonomického kontextu. A jestli se dá říct, že se to nějakým způsobem signifikantně odráží ve světonázoru těch populací. Obsah přednášky hlavně teda začátku bude sebou věnovat teoretickému východisku, což teda zároveň je obsah mojí závěrečné práce na religionistice, na studiu religionistiky. A potom v takovém rychlém nástěnu, což byla asi zajímavější část přednášky, spíš brainstormingu nebo opravdu hodně jako obrubku nebo nedodělaném obrubku. Se budu snažit představit nějaké možné aplikace, které podle mýho stojí za to dál jako prozkoumat. Rozumím, to není něco, co bych tvrdil nebo na co bych měl definitivní názor, ale podle mě by to tady pomocí těchto teorií šlo jako prozkoumat a budeme se tomu dál. Tak jo, teď už teda jenom velmi rychle tradiční batelské přístupy. Ten problém metodologický, který s nimi mám, je to, že jako redukují skutečnost na reprezentace v mysli a že jako myšlení tady v těchto přístupech je dost odpojené od toho, od svého okolí, prostě inertní. Není svým okolím jako formováno v těch tradičních přístupech, nebo těžko tam prostě zahrnout materialitu, která by se odrážela jako v představách. Tak ty nové přístupy, teda, který se snažím mít, se inspirují v ontologickém obratu, respektive v takové jedno jeho části, kdy se člověk snaží mít jako co nejvíc nativní perspektivu a nepřichází do toho terénu jako s předformulovanýma nějakýma představama, teoriema, ale nechat se na sebe jako ten terén působit a ty svoje teorie jako tomu uspůsobovat a stále podrobovat nějakému přepracování na základě těch zjištěných jako skutečností. A tak tady jenom asi, to jsem chtěl původně přeskočit, ale teď mě přijde zajímavý se o tom zmínit. Třeba jeho problém je s etickými a etickými kategoriemi právě tady v tomhle pohledu, o kterém jsem právě mluvil.
třeba i ten pohled toho, jako, nebo termín pohanství, jako zcela jistě, doboví autoři tento termín používají, ale pokud jako, je potřeba si uvědomit, že je to perspektiva těch dobových autorů a není to perspektiva těch lidí, o které já vlastně mám jako zájem. Takže když mluvíme jako třeba o pořadním ritu, který ty jako doboví autoři explicitně zmiňují jako, jako pohanství nebo jako pohanský, jako otázka je, co to bylo jako v myslích těch nativních lidí, jestli to, jako asi to nevím, ale jako pohanství, je teď provozují pohanství, když tohle dělám, otázka je, jak moc to bylo náboženský vůbec a podobně, jako v jejich, z té jejich nativní perspektivy. Tak, potom pojem náboženství, to je zase nějaká, ne teda dobová kategorie, řekněme, ale naše nějaká bartelská kategorie, která samozřejmě má svůj smysl, jo, i to pohanství má, jako, má svůj smysl, já se proti tomu nevymezuji, jako proti tomu pojmu jako takovýmu, jenom zkrátka mě jde o tu nativní perspektivu. A to podobně s tím náboženstvím. Tady bych se vypučil, nebo inspiroval se Lubanovou systémovou teorií, která říká, že společnost je tvořena systémy. Každý systém spočívá na diferenci od okolí. Například prostě máme jako právo, potom to, co není právo. A v rámci se potom rozlišuje, co je v souladu s právem, co není v souladu s právem. Například těch systémů je jako mnoho. A systémy jsou jako navzájem operativně uzavřený a komunikace je možná prostě v rámci toho systému. To znamená, že pro nás je dneska nemyslitelný, aby například právo jako způsobilo nemoc třeba nějak, jo, nebo jako nějakou souvislost. A zkrátka každá společnost a měla tady ty dělící linie těch jednotlivých systémů prostě někde jinde. Je potřeba si uvědomit, že pravděpodobně tady ty společnosti, o kterých pojednáváme, to měly určitě nějak jako jinak, kde prostě velmi pravděpodobně náboženství, právo, jako plodnost, zdraví, prostě bylo v nějakým pravidelném systému komunikačním, kde ty věci dávaly smysl. A jo, to je jedna z perspektiv, jak bych se na ty věci rád díval. Potom podobně, když se snažíme konstruovat panteony, tak jsem se inspiroval, nebo jak Jiří napíše ve své disertační práci, že je potřeba jako odlišit zase nějaký nativní pohled, o který jde mě, a potom nějaký pohled náš, který se na to jako vrháme, řekněme, nějak artificiálně, kdy tady ty úzce, jako když hledáme ty úzce nějak funkčně vymezený božstva, kde spíš jako se promítá naše současná kosmologie, než tehdejší, jako, že už hledáme takový ty zastupitelskou demokracii, jako ministr války, ministr věštění a tak, jak to máme my dnes. Tak. Jenom potom to metodologické východisko teda je, že materiální i sociální aspekty spolu utváří myšlení, no to nebudu, prostě z toho vycházím a to jako můžou být konstituenty kosmologie a světonázorů. Další teorie je takzvaná vector network teorie od Natura, že jako neomživé bytosti mají nějakou agenci, můžou fungovat jako aktéři, ale i představy a věci. A tohle by jako nějakým způsobem obhajuje to stanovisko, že má cenu se koukat na antropologické paralely a je třeba jako v současných společnostech, které žijou právě v podobné socioekonomickým milie, prostě jako předpokládáme u těch historických společností a tyhle zjištění, ty paralely je potřeba jako dobře podrobit právě třeba těm, nebo srovnávat s těmi písemnými prameny dobovými, nebo právě archeologickými nálezy a podobně. Jako mluvil jsem o tom, že se snažím mít co nejvíc jako emický ty kategorie nebo ty teorie potom, které bych na to aplikoval, což je samozřejmě problém, když tam jako někdo dělá teda antropologická, přímý antropologický pozorování. Takže jako je to v nějakým, i takovýhle teorie, který bych jako na to na základě nějakých těch antropologických srovnání vytvořil, tak budou samozřejmě taky jako nebudou emický, ale
Ale zkrátka jako ta ambice je, že dokážou přijít s nějakou jinou perspektivou a osvětlit nějaký fenomény těch společností, které by se jiným přístupem nebo které jsou prostě těžko viditelné, jako jiným nasvícením nebo jinou perspektivou. To znamená třeba jen čistě archeologickou nebo vycházející z těch literárních pramenů. Tak, a tak to je zhrnuje teda mou práci, která se věnuje na při studiu religionistiky. A teď ty části nějakého brainstormingu nebo toho, jako jakým všem fenoménům by se dalo tady z tohohle úhlu pohledu věnovat. Tak. No. Nějaký názor, který teď nebudu v tuhle chvíli problematizovat, prostě, který zastává například, no první, koho jsem to viděl, že je publikoval, byl Ausenda v roce 1995, nebo asi nejznámější, nebo v našich tady končinách nejznámější je Karel Modzelewski a jeho dílo Barbarská Evropa, nebo i samotný Evans Pritchard, nebo potom Mary Douglas a podobní autoři, který si prostě taky jako měli podobné názory, že zkrátka tady o těchto společnostech, kde mluvit jako o agropastorálních segmentálních společnostech, čím se právě inspirovali u těch stejných jako společností, řekněme, někde v oblasti Sudánu, nebo i třeba v Iráku, v Iránu, nebo v Mongolsku, podobně. A který prostě mají tu společnost všechny jako koncipovaný podobným způsobem. Třeba ten Ausenda v tom roce 95 ukázal tady tohle docela podle mě přesvědčivě, že platilo pro Langobardy například. On tvrdí, že populaci je možné označit za pasteveckou, pokud své bohatství poměřuje počtem vlastněných zvířat. Tady v té souvislosti prostě, že upozorňuje na skrat, což je původně z gočtiny jako peníze, mince. U nás teda Scott, nebo u Slovanů Scott později a tak dál. A další věc, co je potřeba si uvědomit, je, že zvířata tam nemají primárně hospodářský či nutriční význam, ale symbolický, prestižní, ceremoniální. To znamená, pokud to jako nejedí nebo jen výjimečně a mají jako velký stáda, otázka je, jak se to třeba odrazí v archeologických nálezech, netuším. A jako žádná z těch pasteveckých společností není 100% pastevecká, každá má prostě určitý, vždycky mají prostě podíl jako zemědělský jako populace, která se věnuje zemědělství, ty jsou různě velký, a už jsem tam uvádí v nějaký tabulce tam v tom článku, že to někde mezi 20-80% na obě strany prostě, záleží prostě na konkrétní situaci. Jo, vždycky dost často je to dělání tak, že nějaká jako stála vesnice nebo stálý osídlení, aglomerace, pak nějaký sezónní právě spojení s tím pastevectvím. Otázka je zase, jak by se to odrazilo třeba v archeologických nálezech. Tak to přeskočím. No, rychle segmentální společnost, co to je? No, asi to nebudu nějak podrobně popisovat. Zkrátka, každý ten segment je to nějaká příbuzenská linie, řekněme klán, který prostě veškerý svůj sociopolitický, ekonomický život si řídí sám, nejsou tam žádný autority, funguje to, má to kolektivistický charakter, to znamená, že to no, prostě fungují bez elit, bez nějakých úřadů jako policie, a já nevím, prostě armády a podobně. A důležitá je tam prostě jako shoda všech těch členů na těch různých jako konáních, ať už politických nebo ekonomických. Pokud jako dochází k nějakým konfliktům, tak je důležitý princip komplementární opozice. To znamená, že prostě když se něco týká, jako žádný konflikt neřeší jedinec, ale prostě řeší to celý ten segment, který se to týká, nebo komplementární segment. To znamená, když nějaký jedinec prostě provede něco jedinci tady, neřeší to ty jedinci a řeší to tyhle segmenty. Pokud je to tam s jedincem tady a tady, řeší to tyhle segmenty a tak dále.
na různých právě sněmech potom a tak dál. Jo, právě klíčovým jako orgánem nebo institucí je sněm, kde jsou teda prototypem, nebo dobře známým, dneska popsaným germánský think. Co asi spíším. Asi jako zajímavý je třeba, nebo takový ty většině problematický elity, většině problematický vlastně postavení elit právě tady u těchto společností, kdy hledáme různé kněze nebo vládce, vlastně jaký mají vztah. A myslím si, že za prozkoumání rozhodně třeba stojí, jak to funguje u Noeru, kde je to velmi dobře popsaný. Ivancem Pritchardem například, nebo u tomu Udinku Mary de Glass a tak. Nevím, kolik mám času ještě tak nějak. Jo. Tak nebudu zacházet do podrobností. Zkrátka je to jenom jako potenciálně pro nějaký paralely nebo pro nějakou další práci jako docela zajímavý, si myslím. A má cenu se tomu jako asi věnovat. Jaká je prostě role elit tady v těchto společnostech. Jako elity tam nějaký existují, ale vždycky jsou závislí na vůli většiny nebo vždycky musí, jako musí být hrozně politicky obratní a zastávat jako názor nějaké majority. Nikdy to nejsou jako jejich rozhodnutí, které by se jako vynutili proti vůli ostatních. A potom ta i náboženské funkce, ale zase je to prostě nějak jako zakomponováno do nějakého amalgámu. Jako není to čistě náboženská funkce, je to v nějakých jako rodových příbuzností a tak dál. Že třeba tady jako nejvýznačnější, řekněme, náboženská figura je leopardský priest, což je docela vtipný, když Evans Pritchard jako psal o náboženství Noeru, tak mu říká priest, a když psal o politickém systému, tak mu říká chief, jo. A to asi vyjadřuje jako problematiku těchto postav nebo figur. Můžeme si jako převést na kněze nebo kněze u Slovanů. To jsem se tady nějak pokusil nastínit. Myslím si, že to mám. Jo, i třeba hospodář nebo hospodin prostě nějaké verzi prostě někdo označuje jako Lord of Cowherds, prostě, že by to mohlo mít tyhle konotace, což je podobný prostě tady Kettle Priest nebo Bull of the Village prostě u Noeru, jako velmi podobný. I strukturálně řekněme, když se podíváme, co by to asi mohlo zastávat za funkce. Jo, bohužel se nedostal k tomu nejzajímavějšímu, co mi přišlo. Časově jsem to nějak neodhad. Jasně, problém henoteismu, který se zná jenom společnosti s více centralizovanou monarchistickou vládou. A prostě takhle, pointa je, že všechny pastevické společnosti jsou monoteistické. Prostě úplně všechny. Ale oni jsou jako monoteistický, řekněme, v nauce, ale prostě v rituálu jsou politeistický a je to strašně zajímavý to nějak jako rozplést tady tohle. Používá se termín pluriformní monoteismus na to a docela dobře to podle mě teda vystihuje situaci, kde se zkrátka ty projevy toho boha lámou prostě na těch prostě zlomech, jako jaký skupiny lidí se to týká a jaký činnosti se to týká. To prostě formuje konkrétní projev toho božstva v té dané situaci, třeba jako bůh sněmu, kde se typicky řeší válka a plodnost a tak dále celýho kmene. A jiný záležitosti celýho kmene. Tak. No, tady k tomu míru a už se úplně nedostanu. A jenom asi velmi rychle, že asi to přeskočím bohužel. No. Nic. Tak jsem vlastně měl takovým brainstormingu jako potenciál tady tohohle přístupu a jelikož už není čas, tak děkuji za pozornost. Moc díky za otevření těchto nových antropologických perspektiv. Otevírám diskuzi, pokud se chcete někdo doptat. Můžete se, Lukáš, zeptat třeba na tu orbu, aby jsme přesunuli plynule do toho. Jestli se nikdo neptá, tak já mám možná otázku. Mě je
tohle, tyhle ty desideráta toho, co by se mělo jako dělat, nebo jak by to mohlo taky vypadat, ten výzkum jsou mi jako blízký docela, ale zároveň taková triková otázka, na kterou nevím, jak bych sám odpověděl. Často se právě z tyhle ty novější přístupy nebo to srovnávání antropologický třeba daností z různých kmenů přenášení do úplně jiných časových dob a jiných kontextů setkává s kritikou, že se tady srovnávají nějaký jakoby evolučně odlišný úrovně civilizace nebo něco takového, nebo právě mimo kontexty a tak. Tak jak by si se s takovouhle otázkou vypořádal ty? Kdyby ti někdo položil. No, jasně. Evolučně nevím. To podle mě, jako vždycky konkrétní situace, aspoň v tom mém přístupu, kterou jsem tam někde měl zjištěný, je jako adaptací na ty konkrétní podmínky. Hmm. To znamená, že tady v tom třeba, nevím, asi bych to třeba ilustroval, tady ten, jako přežitky, jak se o nich jako často mluví, bych nechápal jako přežitky, ale něco, co jako v té době furt emerguje, jako aktuálně, že vlastně řekněme, já nevím, socioekonomické podmínky venkova podle mě byly velmi podobné prostě po stovky let. To znamená, že bych to jako nechápal jako nějaké přežitky, ale prostě něco, co je furt jako aktuální. Jasně, samozřejmě tam jako vstupují nějaký jiný aktéři jako do hry, jako přesně jako přesný křesťanství nebo podobně, který to potom ovlivňuje, nebo jazyková rodina a tak dál, to jako určitě, ale taky přesně záleží jako jak a úroveň té podobnosti nás zajímá. No. Jako nějaké jako jednotlivosti asi budou dost odlišné, ale v nějakých třeba, jak to bylo v pluriformním monoteismu, si myslím, že třeba má potenciál. Protože se ukazuje, že u těch, vlastně u všech popsaných, jak severoamerických, tak afrických, vlastně, nebo ne u všech teda severoamerických, ale třeba u Čenů a podobně, tam jako je tady ten, že vlastně mají jedno božstvo, který se pak jako rozpadá a láme prostě podle toho, v jakých situacích se zrovna jako projevuje nebo vyjevuje. Ale chápu to jako jednoho boha třeba. Jo, díky. Tak ještě někdo další? Ano. Krátce k těm projevům. My když jsme se snažili několikrát využít etnografii v archeologii k interpretacím, tak se ukázalo obvykle, že i když to bylo poměrně podobné prostředí třeba i z té Ukrajiny nebo z východního Slovenska, ty poznatky etnografické, takže například v situaci těch polozenic nebo sil a podobně. V tom technickém smyslu to funguje, ale třeba se to posune velice silně sociálně a vlastně ten jev, který třeba v tom raném středověku je významný nebo zcela všeobecný, se stane okrajem společnosti. Tom 19. století nebo tak, takže pak zjistíte, že ano. Sociální funkce je úplně jiná. Jo? Tak na tohle je jako upozorňuji, že jsme na to narazili opakovaně. Třeba při zkoumání, když jsme publikovali první knihu o roztokách a podobně. Jo? Tak je samozřejmě tady to budeme jako nějak čemu se věnovat, samozřejmě to třeba jako, já jsem fakt, to byl jako první brainstorm, který jsem udělal o víkendu teď, jo, tak prostě není, jako samozřejmě mám to načtený a tak, ale samozřejmě je to potřeba jako pořádně podrobit jako zkoumání a revidovat podle prostě přes jako dat všech, který jsou k dispozici a být v tom co nejvíc pečlivý, no to určitě. Jo, díky. Někdo další? Ježek? Jo, jenom, že s tím, že v tom nějakým tom pluriformním monoteismu je to jedno božstvo, který se pak při praktickým nějakým uckývání láme, není to trochu právě badatelská kategorie, je to jako jedno božstvo. Ano. Mně to přijde, že je to prostě extrémně jako poplatný klasifikačnímu takovému až jako obsesi některých religionistů, říkat, je to jedno božstvo, který se láme. Jo. No, samozřejmě, jo, tak prostě jako tak veme si, co máme o těch bozích, jako máme Prokope a Skejzere, který prostě říká, že jo, jeden bůh, který, tak to tam přesně ta citace, jako neřeknu z paměti, že jo, a pak máme jako Evance Pritcharda, který tam jako žil několik let mezi těma lidma, jako, jasně, no, jako co z toho jde vyvodit, no, jasně. No. Jako i na to Evans Pritchardovou prostě, že ty Nuerové nebo Dinkové nebo mají ty Atuotové a podobně tady ty sudánský kmeny prostě mají toho jednoho boha. Mi to přijde, že to je jako prokázaný v podstatě, nebo mi přišel ten, jako asi to má nějakou kritiku, jako určitě, ale
ale spíš jednotlivostí, než tady tý celkový koncepci mi teda přišlo. Jako, že opravdu to jednoho boha mají a ten se prostě jako projevuje v různých a oni vždycky jako řeknou, že to je ten bůh, jenom jako prostě řeší rodinný jako trable, tak to je tato větev, ale... Podívám tady na dotazy v chatu. Jo, nic, to je diskuze o YouTube, dobrý. Perfektní. Moc děkuji ještě jednou Lukášovi teda.